A řekni nám, jak připravuješ choluby na zavody. Lítáš vdovcami nebo snízda? Já lítám totální. Vdovci. Jak samičky, tak holuby. Vdovci. Všechno. Prázdný holubík. Jo? Protože škoda těch holubic nechat doma. Škoda. Před zavodem ukazuješ holubice i samečkám nebo jak? Záleží jak na kterou trať. Na dlouhé trati, protože jako my... Na dlouhé tratě se budeme bavit. Neukazují, protože dělám u firmy vzduchotechniku, přijedu domů, vemu holuby a jedu nasadit. Na dlouhý tratě, protože to je ve čtvrtek, jo? Protože někdy si nemůžu vzít volno, takže asi takhle. Jinak na dlouhý tratě je důležitý ty holuby správně natankovat. Ano, jak je krmíš na dlouhé trati? Nejdřív po příletu dieta. Hodně dieta, ječmen, od vás i Olympia směs, Polska. A potom vlastně co nejbohatší verse Laga, prostě super vdovská směs, hodně tuku, jako kopan, jo, i, jak se řekne, ty, jako vitaminový granule a jinak všechno přes karmu, jo, všechny přídavky a voda je neustále pod vodorodifermu, dávám přípravek do vody, který vlastně neutralizuje tu vodu, aby tam nebyly ty bakterie. Ano, ty zakvášáš do vody, tak jak mi to nevím. A jak Jirko pověc, a tam...